Teď to natáčí. Co posloucháte Rádio Kiss? Ano, tady projíždím kolem Průhonic. Kolem Průhonic, tady máme Orion Praha. Jo. Já jedu kamionem. Poslední měsíc jedu kamionem. Příští měsíc už budu v jiný práci. Ne, stíní Michaela nejsem. Žádnou nemám. No. Natáčím i sebe, jestli tam bude něco vidět. Ahoj, ahoj kysáci, ahoj do kysu. Mě kdyby viděli policajti, tak mě hned sejmou. Takhle vám to řeknu. Tady šachuju s telefonem. Tak, tady máme tenisovou halu u D1 před Prahou.